Když si vemete celkově mezzosopránový repertoár, tak by se každá postava mohla nazvat hříšnicí. Dámy a pánové, Dagmar Pecková! Před 2 lety jsem měla možnost poprvé spolupracovat se Slovenskou filharmonií. Já jsem byla nadšená citlivostí orchestru. Jsem strašně ráda, že jsme se poznali s Alexandrem Markovičem. Není to naše první spolupráce. Dělala jsem s ním na Mahlerově 3. symfonii a já jsem si říkala, že je krásné, když takhle mladý člověk rozumí Mahlerovské partituře 3. symfonie. Já si myslím, že nejblíž mě asi Klytajmestra. To je moje velká touha zpívat ji na jevišti a její hřích, kvůli kterému se její duše rozkládá. Teda asi to bude znít strašně, ale já jsem ji našla spřízněnou duši. Ne, že bych chtěla taky vraždit, ale to, co se v ní odehrává, si myslím, že dokážu pochopit. Cherubiniho Medea, tam s tím mám samozřejmě trochu problém, protože Medea zabije oba svoje chlapce, obě svoje děti. Což já jako samozřejmě matka dvou dětí tohle těžko můžu chápat. Milan came to Milan made photos, yes. Yeah, Violas, when you finish your run, don't be too fast, otherwise... V jediné árii je také konečné odpuštění. A to je Maria Magdalena od Žila Masneta. Tahle jediná árie vlastně spatřuje ve víře budoucnost, nejenom svoji, ale lidstva jako takového. Já vůbec miluju Strausa, vůbec miluju jeho 2 opery Salome a Elektra a já jsem z té hudby nadšená, takže jsem strašně ráda, že to můžu uskutečnit. Thank you.